zbožňuju procházet se v noci po pláži. Už si to předtím dělala? Ne. Užila jsi to? Ano, moc. Rozední vás. A je dost pozdě, ne? Mhm. Dobře. Počkáme na svítání. To jsi chtěl, ne? Ne. Ne? Ne. Chci vidět svítání s tebou. Ve dvou. No, to děláme, ne? Tak jsem to nemyslel. Milý. Co? Věříš tomu, že tě miluji? Občas se mi zdá těžké tomu uvěřit. Ale taky tě miluju. Se zmocňuje celého mého těla. Jeho první i poslední částečky. Je to, jako bych se znovu narodila. Jako bych se probrala k životu. Tak nějak podobně jsem si vždycky lásku představovala. Ale ve skutečnosti je to jiné, krásnější. Mně se dneska otevřely dveře do nebe. Díky Bože. Díky, že mi dopřáváš prožívat si tu nádhernou lásku. Já jsem tak šťastná. Chci ti něco slíbit. Že mi budeš věrný? Až do smrti. Opravdu to tak dlouho vydržíš? Bude mi potěšením. Chci ti slíbit ještě něco. A co? Že moje láska se nezmění. Ne. Budu tě milovat ještě víc. Sedm, pět, minus deset... Co to děláš, Ramone? Prohlížím účty z veselého Noku, ale výsledky jsou špatné. Co to znamená? Že Nok neprosperuje. Ne? Ne, a jestli Nok neprosperuje, budu to muset povědět panu Damianovi a ten ho zavře. To je škoda, když si pomyslím, že to pro nás byla taková naděje. Pro tebe i pro mě? Ani netušíš. Jaké mi dělá starosti, že pan Pepe a Čamuko zůstanou bez práce? Já vím, tyhle situace jsou vždycky úplně stejné. Vždycky je někdo postižený, to je skutečnost, tak to je zkrátka vždycky. Co je ti?
Co se děje? Co je? Co bys dělal? Promiňte. Mluv, co se stalo, no co tak. Co Nic. Nic, ale, že ji miluji, ale co no se tak, děje. Ale no tak, všechno bude v pořádku, nic se nestane. Zatím, protože ji miluji, rozvedu se, to se stane. Já se nechci rozvést. Co se děje? Se mnou rozvede, tak alkohol. Už nechci dál žít. Netvrď mi, že se holoubek dá najednou nabití. Co se tady děje? Vraťte se do práce všichni. Haló? Bernardo, copak ho nevidíte? No. Vidím to, on spí. Takhle to. Nechte ho. Takže pohyb, vraťte se do zahrady a vy k plotně. Roky, jdeme, jdeme. Už no. Tak. Umíte auto. To je hrozný, co musím snášet. Má nějaké problémy. A mlčte, dělejte pohyb. Už jdu. Už jdu. Mami. Co je zase? Damian se s námi oběma mluvit. Teď nemám čas, děvče, teď nemůžu, mám práci, co pak nevidí, že Bernardo mě nenechá. Mami, je to příkaz, pojď. Promiňte. I always catch my breath, and I'm still standing here, and you're miles away, and I'm wondering why you left, and there's a storm that's raging through my frozen heart tonight. I hear your name in certain circles. Nemáš hlad? Já jsem ospalá. No jistě. Celou noc jsme nespali. Bylo to hezký. Líbilo se ti to? Mm-hmm. Ale... co se děje, hm? Nic, jenom... že se musíme vrátit. No, nechci se vrátit, no. Nepřipomínej mi to. Ani já ne, je to otrava. To byla nejkrásnější noc v celém mém životě. Miláčku, byla to jedna ze dvou nejkrásnějších nocí v mém životě. Vzpomínáš na opuštěný dům? Na to stále vzpomínám. Já bych ho uložil. Nechte ho, ať si uleví. Díky, Ramonku. Potřebuje se napít. Pije příliš. Říkám vám, že to potřebuje. Můj kamarád má pravdu. V jednom dně jsem ztratil ženu, sestru, práci i peníze. Dočista všechno jsem ztratil. Úplně jako v nějakém tanku. Co jiného můžu dělat, než pít? Postavte se tomu čelem. Řekni mi jedno, holoubku. Víš jistě, že jsi s těmi děvčaty nespal. Samozřejmě, Ramone. Jsem nevinný, Ramonku. Pak je to léčka od našeho pána. Takhle o našem pánu nemluvte, to se mi vůbec nelíbí. No, dobře. Vy taky pijete? Jenom když jsem v depresi. Bez vás, vy jste pravý chlap, napijeme se. Najdeme. Tohle všechno je důvěrné. Dojíme si. Něco vám chci povědět. Co? Co? Že jsem se snažil se slečnou mluvit. Ano. A? Slyšel jsem rozhovor, který vedl pán s vaší sestrou. Mimochodem, to není vaše sestra, Roky. Moje žena není moje žena, moje sestra není moje sestra. Co? Jste vy, Bernardo? Když toho tolik víte, o co tedy jde?